Zajímavé, že? Chce někdo z vás zkusit uhodnout, co je uvnitř? To bude určitě bubák. Výborně, pane Tomasi. A může mi někdo říct, jak bubák vypadá? To nikdo neví. Kdy ta přišla? Bubáci mění tvar. Berou na sebe podobu toho, čeho se člověk nejvíc bojí. Proto jsou tak... Tak děsivý, ano. Naštěstí existuje velice jednoduché kouzlo, které bubáka zažene. My si ho teď vyzkoušíme. A bez hůlek, prosím. Opakujte. Ridiculus. Ridiculus. Výborně. Teď trochu hlasitěji a úplně zřetelně, prosím. Ridiculus. Ridiculus. Směšná je tahle hodina. Výborně. Tím ale končí to snadné. Samotné zaříkadlo totiž nestačí. To, co bubáka spolehlivě zneškodní, je